Tak schválně, tak schválně. V neděli testy odhalily 1911 nakažených. Nárůst poprvé za více než tři týdny zrychlil. A ah, tady já s tímhletím mám masivní problém, s tímhletím a myslím si, že jakýkoliv obdborník, který by se k tomu vyjádřil, by s tímhle musel mít problém. A nevím, jakože to nebylo úplně nezbytně zmíněné v tom článku, to proč je tady tohleto masivně problematické tvrzení. Je to masivně problematické kvůli tomu, že když se koukneme na data celkově, tak nám tady něco absolutně maximálně podělává ta data. A ta data jsou totálně podělaný tím, že pátek byl svátek, sobota byla sobota mezi svátkem, neděle byla neděle mezi svátkama a pondělí je opět svátek. Co tím chci říct je, že v tuhle chvíli tahle ta data jsou naprosto k ničemu prakticky pro nás. Ale absolutně k ničemu, protože je nemůžeme srovnávat s těmito daty. Protože za normálních okolností, jak to vypadá, je, že máte nějaký krásný testování prostě před víkendem. Samozřejmě lidi se chtějí nechat otestovat před víkendem, takže máte docela jako dost testů a vyplyne z toho relativně velké množství nakažených lidí. Následně máte sobotu, lidi jsou ochotní ještě v sobotu něco dělat, ale v neděli ne, nechaj to na pondělí. Jednoduše řečeno, nechaj to na pondělí, nechaj se otestovat v pondělí. Ovšem, představte si hypotetickou situaci a ta hypotetická situace by byla, že by v pátek byl svátek. Tak to znamená, že lidi se nechají samozřejmě otestovat v ten čtvrtek, v pátek se otest, nechá otestovat méně lidí, protože je ten svátek. Ovšem někteří lidi si neuvědomili, že pořádně bude svátek, takže mají objednaný testování bla, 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 bla a jdou v pátek. Potom v sobotu bude masivní pokles, protože v sobotu lidi berou jako neděli prakticky v tu chvíli a následně v tu neděli Jo? V neděli to stoupne, kvůli tomu, že už sobota byla braná jako neděle A těm lidem, který už bylo tak nějak jako divně v tu, v tu sobotu A řekli si, že to nechají na, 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 na ten další den jo? Tak ten další den není to pondělí, ale je neděle znovu To znamená, že prostě tady tohleto vám totálně, absolutně zničí to, jak ty čísla musíte vnímat Protože my víme, že lidi se prostě o svátcích a o sobotách, o víkendech prostě testují méně Jo, což můžete zase jako názorně vidět úplně maximálně tady. Tady došlo k ohromnému poklesu. Jo, ale zároveň tady máte to, že si můžete říct, jo, ale proběhlo míň testů tady v tuhle neděli, ale ačkoliv proběhlo míň testů než tady, tak stejně byl nárůst a těch testovaných. No jasně, protože ty lidi, kteří šli v neděli tady, tak jich bylo už víc těch lidí, kteří by nešli jindy. To znamená, že tam větší pravděpodobnost, že to byly lidi, kteří už byli nakažený. Takže z tohohle hlediska, z tohohle hlediska je vážně, vážně problematický brát ta data proti sobě a snažit se to nějakým způsobem jako takhle jednoduše určit. Jo. Prostě je to, je to prostě absolutně stupidní se snažit ty věci porovnat. My můžeme docela očekávat, že v pondělí pravděpodobně bude poněkud, nebo pondělí, úterý, že budeme mít úterý, který bude mít třeba 9, možná 10 tisíc jako nových případů nebudu překvapený, když, to bude, když jich bude 9 nebo 10 tisíc a bude to víc než to a nebude to indikovat nezbytně to, že máme ohromný množství nových případů a že to znamená, že se najednou rozšiřují ty věci to. To znamená, že my tady získáváme ty čísla, které jsme ztratili tady. Jo? Protože tady v pondělí zase bude relativně relativně nízký a až ve středu se dozvíme čísla z úterý a bude to vypadat jako masivní stoupnutí. Jo? Takže já bych jako nerad používal tyhle ty čísla v tuhle chvíli a přijde by jako nezodpovědný to poukazovat tímhle tím stylem. Je to podobně idiotský, jako když lidi poukazovali na to, že to nařízení, který jsme měli ten lockdown, že nefunguje, protože se ta čísla ještě neprojevujou, ačkoliv všichni sakra dořitě víme, že ta čísla se projeví zhruba 14 dní po tom, co něco nastane. Ze stejného důvodu můžeme očekávat, že jak bylo zlepšený to počasí, jak lidi byli venku ve středu a ve čtvrtek, tak tahle ta čísla uvidíme, jako jejich následky uvidíme pravděpodobně až nějak někdy, jak bych to řekl, toho kolikátýho, pravděpodobně někdy, někdy to, někdy kolem patnáctýho, nějaký 14. 15. uvidíme ty následky. těch rozhodnutí, kdy se lidi, kdy lidi prostě se, se, museli muchlovat na tom, na náplavce. Což je, říkám, tady tohle je ta strašná sviňára. Ze stejného důvodu je nutný vnímat tady tyhle čísla. Tady tyhle čísla jsou samozřejmě počet lidí v nemocnicích. Jo? A opět, tady máme Tady máme 19, 1991, což bylo vlastně v pondělí, což bylo teďka bude jako největší maximum na nějakou dobu, a teďka už to jenom klesá. Jo? A teďka, i kdyby se prostě věci rozvolnily, co tím chci říct, i kdyby se prostě otevřely všechny hospody, otevřely se všichni divadla a měli jsme od vlády nařízeno, že se musíme líbat při potkání s každým člověkem, na, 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 na který ho narazíme, tak ty čísla zůstanou dále nízký ty čísla zůstanou dále nízký po doby asi třech týdnů, protože nějakou dobu potrvá, než se ta nemoc dostane do té do fáze, že jednaký chyt dost lidí a jednaký chyt dost lidí na to, aby skončilo na jibce. Takže zase, ty mě přijde prostě úplně stupidní srovnávat tyhle ty věci. To, co jsme tady třeba i viděli, že ano, ve čtvrtek třeba byl jako masivní pokles, protože na svátky bylo hodně lidí propuštěno, protože už nebylo nutné, aby tam byli. A zároveň vidíme, že lidi byli převeden, převezený zase z jibky, což jsou skvělé věci, protože my můžeme dalších 14 dní minimálně další 14 dní můžeme očekávat tyhle ty poklesy, což je absolutně skvělý a já jsem strašně šťastný, že to tak je. Já bych očekával, že, že hospitalizovaných, že jsme mohli za těch 14 dní se dostat na 2000. Jo. Přičemž, že bychom se mohli na, aktuální akutní počet dostat třeba na 300. Jo? Jako, což je absolutně skvělý a myslím si, že jako tady na tyhle ty čísla se dostaneme. Co jdeme, jdeme dál teda, aby jsme si, aby jsme si tady řekli, protože to je přesně, tady máme tohleto počet hospitalizovaných s covidem pruce poklesl, což je přesně následky děla těch opatření a další, další různý, různý záležitosti. I vláda to ví, proto slíbila rozvolnění. Já se taky myslím, že možná už začaly přicházet na to, jak to funguje, ty čísla, protože my to sice říkáme jenom zhruba rok, jak ty čísla fungují, ale jako třeba se, to, třeba se to k vládě dostalo jenom teďka poslední dobou. A což jako Člověk si může říct, že kdyby se možná jako, že by stačilo skoro, jako v tuhle chvíli mám fakt pocit, kdyby se vláda koukala na zvědátory, tak mám pocit, že by to fakt jako stačilo. Protože tyhle, na tyhle ty věci upozorňujeme od samého začátku. No, uh, od tenhle ten posun, ale my uchodem a zase, my to neříkáme jako nějaký super inteligentní jako bytosti, toho, který mají nadpřirozený přístup k informací. My to říkáme, protože tohle to říkají odborníci od samého začátku opět. No. Máme tady hospitalizovaný pacienty, tady přesně vidíte ta data, komentují tady i ten, i ten momentální mírný přírůst, který přišel tady, je to přesně drob, drob, drobný nedělní nárůst, který my bohužel nemůžeme brát v potaz. Jakože prostě tohle to absolutně nic teďka neznamená. Můžeme jít dál do toho, ať si dáme nějaký covidový zprávy větší. Proč Češi věří fámám o covidu? Hele, přečetl jsem, přečetl jsem kus tohoto rozhovoru a myslím si, že se tam nedozvím úplně nové věci. A v podstatě je to to samé, co, co vždycky. Je tam určitá nedůvěra k médiím, je tam určitá nedůvěra k vládě, která je mimochodem perfektně zasloužená, myslím si, že jsou velice dobrý důvody, proč nevěřit naší vládě, myslím si, že existují velice dobrý důvody, proč nevěřit médiím a myslím si, že na ně poukazujeme docela často. Ovšem, to, že nemáte věřit médiím do nějaké míry a to, že nemáte věřit vládě do nějaké míry, to neznamená, že všechno, co říkají, je totální lež. To je, to je druhý element toho musíme zároveň, jako tam je, to, tam je skutečně to důvěřuj, ale prověřuj. A přijde mi, že prostě největší problém je v tom, že lidi berou automaticky, že vláda kecá, což jako zase ano, kecaj, a, automaticky, že média kecaj, což zase připouštím, ano, kecaj, a tak to znamená, že přesný opak toho, co říkají, je vždycky pravda a ty lidi, kteří nejsou vláda a nejsou běžný média, tak to jsou ty, co šíří jenom tu pravdu což je další totální hovadina samozřejmě. Jako absolutně, absolutně totální hovadina, kterou prostě někteří lidi takhle, takhle šíří a následně je strašně jednoduchý padnout do tohoto. Protože mně třeba přijde, já když, já když mluvím o tom, když se bavím s lidma, kterým, když se snažím jako zvrátit některé ty hovadiny, kterým oni tvrděj, tak mi přijde, že oni vyloženě předpokládají, že jenom protože jim vysvětlím, proč ty hovadiny, které že jsou hovadiny, že to automaticky znamená, že já souhlasím s Babišem nebo něco takového. Což je samozřejmě totální hovadina, protože já jsem jeden z těch lidí, který drsně kritizují Babiše. Ale to neznamená, že ty nařízení nemají nějakou logiku. To, že oni je nasazují tak, aby tu logiku pořádně neměli, jo, a že je, že je dělají méně účinný tímhletím způsobem, to je věc druhá. Ale se, ze samotného základu ty věci fungují tak, jak se říká. Každopádně, aby jsme přešli dál, tak pandemie ve světě. Portugalsko rozvolňuje opatření, oni samozřejmě měli taky ten velký nárůst během, během jako po Vánocích, jim přišlo jako velký nárůst, museli uzavřít hromadu věcí, museli uzavřít hromadu věcí, měli problém s nemocnicemi, momentálně se jim věci zlepšují. to znamená, že plánujou tuším kolem 17. doufám, že se nepletu, 19. dubna, je to 19. dubna, začnou nějaký to uvolňování, který by mělo znamenat prostě Otevření, otevření, teda uh, otevření v další fázi uvolňování, ne, teďka mají to, to, teďka mají to uvolňování, kdy otevírají některý uh, to je jako terasy těch, terasy restaurací a tak, neočekávají pro majitelé moc velký návštěvy v současné chvíli, že to přijde až v lednu, teda v lednu, a v létě, když se pořádě lidi proočkují, že tam by mělo prostě přijít mnohem lepší, lepší, podmínky a za 14 dní by měli další uvolňování, takže my se mo možná momentálně snažíme sledovat na ten jako portugalský model, jak jim to vychází, jestli si můžeme něco takového dovolit a samozřejmě další věc je, kterou nesmíme ignorovat, Portugalsko je krapet jižději, to znamená, že mají zase trochu jiný, trochu podmínky než my. V Anglii se budou zavádět dva rychlé testy v týdnu. A osobně jako dobrý, že ty lidi budou mít práva na tohleto, já, já, v tom nevidím moc velký, jestli je tam až zaš tak velký ten benefit. A předpokládám, že většina lidí se nebude nechávat testovat dvakrát, takže nakonec ve finále asi je dobrý, že, tom, že budou mít k tomu ten přístup. Avšak kdyby skutečně jako vě, hodně lidí se chodilo testovat dvakrát, tak bych řekl, že to je docela zbytečnost. Ale myslím si, že, že je dobrý mít tu možnost. Podobně jako já jsem se nechal testovat antigenním testem jenom jednou, jako v současné chvíli, ale jsem rád, že mám těch možností víc. Jsem rád, že případně jako nemusím se bát jít další týden znovu a další týden znovu a další týden znovu, což mi přijde jako docela, docela dobrý. A Francie šetří tajně otevře, otevřené, uh, šetří tajně otevřené luxusní restaurace. Ano, tohle to je aféra, aféra. Uh, aféra velikosti velikosti primula a to je, že někteří politice a některé, některé elity uh, naštěvujou právě tajně otevřený tyhle ty restaurace, protože jsou totální idioti. Dobrá práce oni a rozhodně to není jako, není totálně stupidní a zároveň jako, jak můžou jak můžou být takhle stupidní ty lidi. Vyloženě tomu nerozumím. Vyloženě nechápu, jak prostě můžou udělat tyhle ty rozhodnutí, když ví, že budou ostřej sledovaný, ještě o to jde. A když prostě budou nějaké ty věci říkat. Absolutně nechápu tuhle tu sobeckost, prostě, kterou tam, tam mají. Prostě fakt jsou stupidní.